Takže čau, já jsem se nečekal 11 z GameKeeper.cz a já vás vítám u nové série ze hry Farming Simulator 19 Production, ve které se budeme celkově zabývat výrobou a různými modifikacemi na výrobu různých produktů. Jdeme na to! Takže vás všechny vítám u nové série. Hrajeme na Slovakia map, kterou jste mi docela dost doporučovali. Koukám, že tady je dost prostoru na stavbu všeho možného, i ten terén tak je tady upravený. A my jsme si dali teda režim manažer farmy tadyhle do té série. A v čem hlavně bude spočívat tato série? Tak jde o to, že tady budeme stavět různé fabriky a tak dále, které jsou přes Global Company. Samozřejmě do toho budeme i různě farmařit a všechno možný, ale každopádně budeme tady stavět i různé továrny. Máme tady fakt hrozně moc módů, co jsme si tady dali. Je to tady fakt úplně brutálně moc, ty vole. Tady je to, koukám, je takhle nějak rozdělený. Jo, tady mám dobrý, to není úplně jako důležitý mod, jen tak se sem hodil. Máme tady prostě všechny možné nějaký vozidla, ale hlavně Global, jo, tady máme spoustu těchto budov, jsem to úplně proletěl teď, ale co můžeme vyrábět různý věci, jo, máme tady prostě, třeba můžeme dělat pivo, můžeme, já nevím, vyrábět cigarety, můžeme vyrábět chipsy, můžeme vyrábět ty kráso mouku a prostě je toho tady brutálně hodně, Doritos, ketchup prostě, nebo já nevím, hořčici prostě, Pepsi Colu, popcorn. Je toho strašně moc tady prostě, takže je to trošku něco podobného jako třeba co jsme hráli třeba i předtím Čmelákov v 17, kde jsme se taky podobnýma věcma zabývali, ale tady toho je jako mega hodně, jo, dávali jsme si sem i jestli to tady teda naskočilo, což si nejsem úplně jistý, ale možná to je. Ale to jsme si tady dali spíš ze srandy jen tak, jo, ale ty vole, máme tady jako Lamborghini. Ty vole, nejlepší je ten symbol tady za mnou, jako. Ty vole. Hlavně lamba můžeš robit, yes, to je prostě nejlepší. Jako, můžeme tady prostě postavit továrnu na lamba. No to je spíš jen tak jako pro srandu, tím určitě začínat nebudeme, ale čím byste vy začali, hele, je tady dokonce i nějaká těžba a takovýhle věci, pak jsme si sem dávali i mod na to, že můžeme snad dělat silnice, to si nejsem úplně jistý, jestli nám bude fungovat, jestli jsme si tady na to dali všechno, určitě budeme v postupem času i tady když tak nějaký věci přidávat, co nás třeba napadne, jo, je to prostě tady fakt jako spousta teďka, jo, dali jsme si sem i máme tady docela dost aut, ale měla by tady být, to tady nenaskočilo, jestli to nenaskočilo do jiné skupiny, ale měla tady být Škoda 105, která tady teďka se nezobrazila teda. KTM-ko tady máme, docela se nám budou hodit podle mě tyhle ty dodávky různý, třeba jako tenhle Mercedes Sprinter, nevím jak je třeba udělají, některý ty mody možná zjistíme třeba v průběhu, že nebudou úplně tak ideální, ale třeba tohle je práce fajnově, to se nám bude podle mě hodně hodit na odvoz nějakých palet třeba, korze začátku, když třeba ještě nebudeme mít tolik peněz na nějaký kamiony a tak dále. Ale dali jsme si sem třeba i mod na tahač, respektive obecně tahače, máme tady Scania, jo. Máme tady samozřejmě i různý Tatry, co jsme si zkoušeli už předtím, respektive tuhletu tady máme nově, pak tady máme i Lias. Liasku, ty vole, poskočila, ale to je docela promakaná, ty vole, ta Liaska. Pila nebo mlín, tím bychom měli začít. Určitě na většinu toho potřebujeme dělat kartonové krabice, takže tím asi by bylo dobrý možná začít. A pak tady je potřeba, jasně, teda potřeba, ne potřeba, ale pak tady máme různý teda ty Scanie. Je tady třeba tato Scanie. Ty vole, tak vypadá hodně, podle mě to je prostě vzaný z Eurotrucku ten model. Podle mě. To je úplně, ale je to vyvakaný. To vypadá pěkně. Máme tady i různý motory, 360, 730 je tady dokonce i. Musíme hlavně jako to nějak dobře promyslet. Nevím, jak bude vymakaná tohle, na tom obrázku nevypadala moc vymakaně. Ale jo, je vymakaná i ta S-ková, cool. Na tom obrázku vypadala zvláštně, ale je to tady hodně. Vypadá taky dobře. Ta barva je taková zvláštní, ale to bychom si nabarvili, jak bychom chtěli. Není tady tolik customizace možná u týhle, ale je tady ta možnost i. Tady hook lift i.
Jo, to je jako nákladák, ty kráso. A to je na IT Runner, ty vole. To je hodně dobrý, to je hodně dobrý. To se nám taky mega hodí. A na to si můžeme prostě nastavit tadyhle... Fú, tady je věcí, budeme se prostě muset zorientovat. Ale tady máme, když to najdu, to bude možná třeba i u vleček normálně. Tak tady, jo, tady podle mě tyhle ty nástavy by tam měly fungovat. Různý. No je tady toho prostě hrozně moc. Dokonce tady máme i tyhle ty různý vleky a mám pocit, že nevím, jestli to jsou zrovna tyhle, že by měly podporovat i autoload, ale to se teď nejsem jistý, jestli to jsou ony, ne? To možná nejsou ony tohle, to se teď nejsem úplně jistý. No ale je toho tady prostě fakt brutálně hodně. tohle je taky cool, ten převozník na auta. Z čeho se vyrábí karton, ale třeba paletami bych začal. Já nevím, jestli tady máme nějakou továrnu na palety. Každopádně musíme si to dobře rozložit, protože ty továrny jsou poměrně drahý. Já bych třeba docela rád, já bych řekl, že si zvolíme jeden produkt, který prvně budeme chtít začít vyrábět a pak na něj postupně budeme dělat ty továrny. Ty vole, tady je Lidl. To je jakože sell point Lidl. OK. Co byste chtěli nejvíc, abychom vyráběli z toho všeho, co tady máme? Když vezmeme ty výsledné produkty. Palety máš přímo na mapě? OK, tak to je cool, tak to je super. Je to tady fakt mega hodně. Takže to hádám, že bychom si museli koupit nějaký pozemek, respektive takhle, pozemek se bude muset koupit tak jako tak. Ale někde tady na mapě, tady jsou potraviny. Tady je stanice s vápnem. Ta mapa je mimochodem fakt jako zajímavá. Na tu se musíme pořádně podívat, bioplinka, tady jsou nějaký sady. Tady je ovocný sad, ten si asi musíme koupit. Tady je přímo sad, takhle už od nich, máme tady jablka, hrušky a tak dále a tak dále. Ten si musíme koupit, abychom ho tady měli. Tadyhle máme nakládací dvůr kořenový plodiny, obilí, jasně, nakládání tadyhle. Tady máme třeba, jo, tady je výroba palet, to si taky musíme koupit. A pila je hnedka u toho. To mi mega připomíná ty krása ten Čmelákov. Tady je lom, jako ty vole, lom. Tady můžeme získat taky různé věci. Tady můžeme mít cihly z toho. Odstřelová kancelář, dynamit. Hej, já budu fakt jako úplně čumět, co tady všechno je. To je úplně, tady už to není jenom o zemědělství, tady je to už o všem možným opravdu. Je to, myslím si, docela zajímavý. Tahle ta série bude komplet prostě zvlášť, není to žádná jako série 2 nebo tak, je to prostě zvlášť úplně série, komplet od těch všech, co jsme tady kdy měli. Masokombinát tady taky je, ten si hádám, asi musíme taky koupit. Jo, ten si taky musíme koupit. Na to jsou potřeba kartony, tak ty kartony budou hodně potřeba, no. Mlékárna. Výroba sojového mléka dokonce. Hodně cool. Ten tady, výrobna těch kartonů tady asi není přímo na té mapě. Co na ten asfalt? Netuším, hele, to jsem tam nikde teďka neviděl ještě. To nevím, jak tam funguje, na to se bude muset nějak víc pořádně zaměřit, teďka určitě ho hnedka stejně dělat nebudem. To potom se k tomu, když tak budeme nějak věnovat zvlášť, ještě uvidíme. Ale můžeme se podívat, já nevím, jestli by tady na to byl přímo nějaká skupina nebo něco, ale my jsme si tady dávali i mody právě na různou techniku, na to, abychom mohli dělat vlastní silnice. A jo, něco tady je. Máme tady nějaký bugry, když to nevím, jestli je z toho úplně. Takže je to těžko říct. No, v každém případě bylo by dobrý. Zřejmě teda asi koupit prvně ty nějaký pozemky. Tak já bych koupil, kolik stojí, tak orientačně něco. Ty vole, třeba tohle stojí milion třeba. Kolik stojí tohle? 340 na tisíc. Tohle musíme, protože ty palety prostě potřebujeme. To je nutnost. Výrobna palet. Nevím teďka, jestli začínáme s nějakou půjčkou. Jo, začínáme s půjčkou 250 tisíc a máme 1 250 tisíc. Tohle je nutnost. Musíme určitě koupit tohle, protože palety prostě potřebujeme. Sem musíme dostat desky. A abychom mohli vyrábět teda ty palety a hádám, že tady se teda budou vyrábět desky. Asi jo. Počkej, ale tady potřebujeme palety na desky a desky na palety. počkej. Tady získáme desky. Tady mají něco, nějaký keci o paletách, tak doufám, že to nemysleli, že jako potřebujeme palety na to, abychom tady mohli dát desky, abychom mohli získat desky a desky potřebujeme na to, abychom mohli získat palety. Taky úplně, že by se to vylučovalo. Palety si můžeš koupit, když tak, jo takhle. Jo, tak to bude tady asi, co? Že bychom si ty první palety, když tak koupili a pak bychom si, ty vole, tady toho je. Jo, tady je paleta slepic, to jsou slepice 2.0 takzvaný. Okej. Okay. Cement, dynamit, lepenkové krabice, jo, to je to, co jsou potřeba. Prázdné palety, jo, to jsou ty palety.
Ještě budeš potřebovat les, no to je pravda, no. Abychom tam dostali to dřevo, ale je dobrý, že ty palety můžeme teda i kupovat, i když tak. Ale stejně bychom si je měli vyrábět sami. Ten dynamit prostě, na odstřel skal, ty kráso. Takže tyhle ty palety, to je právě cool. Takže tadyhle semka, počkej, se tady podívám takhle, jestli to tady vyloženě bude vidět. Jo, procenta tady nejsou napsaný ve stylu, jako bylo v Čmelákově, ale vypadá to dost podobně, i ten model, to je snad... Já bych se nedělal, kdyby to byl stejný nebo vypadá to fakt mega podobně, jak ve Čmelákově. Jo, se musíme přivést dřevo, jasný. OK. Takže budeme potřebovat tohle určitě. Pozemky nestrácí hodnotu, takže to můžeme v pohodě koupit klidně. Tak, já to koupím. Pak určitě nějakej les okolo. Tak tohle je blíž odsaď, tak asi ten les, co je tady za náma, ten les ten, tak můžeme koupit. Dá se tam nějak v pohodě přijet, no on je sice blíž, ale trošku debilně se tam bude dostávat. Já vytěžím ty stromy okolo. Já vezmu radši ten les tady je to kolem cesty hezky. Tak tam to vytěžíme prvně. Tady je i víc stromů než tady, tam je pak nějaká louka totiž. Tak koupíme tenhle les. OK. Ať můžem v pohodě tady těžit. Dobře. No. Potom... dej levce CTRL G, máš tam v menu všetkých výrobní, co vlastníš. Aha, jo takhle, ty jo, tak to je hodně cool. Tady máme, že vlastníme teda pilu a výrobnu palet. Jo, a tady je vidět aktivní produkce, prázdné suroviny, plné produkce. Možná když to ještě otevřu. Nejvíc to otevřít nemůžu. Ale můžu je přejmenovat třeba. Jo, takhle enterem. Aha, pila. Stav zakázán, produktivita 0 za hodinu. Tady je přesně popis toho, ty krásy. Vybrat kameru. Co? My se na to můžeme takhle dívat. To je mega. Na pile můžete vyrábět desky a prodávat je pro lepší zisk než kulatinu, jasně. Desky se použít také k výrobě prázdných palet, ve výrobně palet, takže nemusíte nakupovat prázdné palety v obchodě. OK. Výrobná palet je součástí pily. Jo, jasně, to je tam na tom pozemku, tak to myslej. OK. Pak tady je teda výrobná palet. Jasně. Jsou požadovány v továrnách, OK. Když přijdeš k té modré tabuli u desek, koupíš tam hned palety? K modré tabuli u desek? Jo, tadyhle. Jest, tadyhle můžeme otevřít nabídku produktu. A tady to můžeme automaticky. Aha, jo takhle. Tak to jo, to je cool. Vstupy, kulatina, prázdné palety a my tady můžeme automaticky dát asi, že se dokupujou ty materiály na to. Nevím, jestli se tam tím budou kupovat i jako i dřevo, když tam nebude chybět, ale tak to je dobrý. To se dá takhle i dokupovat automaticky, to nemusíme vozit. OK, to je cool. Takže my se budeme snažit si to získávat sami ty materiály veškerý, když to půjde. Pak budeme vyrábět tady palety, takže tohle to máme. Rovnou, protože v podstatě na všechno je potřeba i karton, respektive ty kartonové krabice, což máme karton factory tadyhle, production of karton. Tyhle, tady jsou nějaký úplně symboly, jakože všechny možný, ale tak doufám, že na to není potřeba nic dalšího. Každopádně tohle je továrna, která je na kartony, hádám, že tady nějaká jiná továrna není, že tady jenom ta jedna, protože já se vždycky trošku bojím, aby se to nekrylo ty mody nějak mezi sebou, ale tak doufám, že na to máme jenom ten jeden mod, který je tam kompatibilní s tím vším. Že na to není potřeba nějaký záhadně ještě jiný. Takže tohle to za 220 tisíc bude muset koupit asi. Tuhle tu továrnu na kartonové krabice. Tady třeba je vidět, jako co je na to potřeba, jo, tadyhle. Doufám, že na to není potřeba ještě nějaký mod, třeba nějakou papírnu nebo něco takového. Ale to jsem tam nikde neviděl, takže doufám, že to stačí takhle. Čili to by tam mohlo být napsaný. Production of karton. Aha, OK, to tam úplně není takhle vidět. Tak to zjistíme. Budeme doufat, že na to stačí tam dovést jenom dřevo. Snad jo. Ještě je pozemek potřebný, proč to jo, no, ale já se jenom podívám, to se tam asi nevejde, co, že bychom si to, jak se to hýbe takhle na té mapě. Lol, já se jenom podívám, jestli náhodou, počkej, ono se dá mezerníkem. Jo, to se takhle posouvá, dobrý, jsem se automaticky přesunul tam, k těm pozemkům, co vlastníme mezerníkem, to jsem zjistil teprve teďka, že to tam jde. Jo, reset kamery, aha, okej. Okay. Možná štěpku, jo, možná štěpka na to bude potřeba. Tak tady se to úplně nevejde. Možná bývalo, kdybychom si koupili tohle, tak tady je volný
Tady by to býval možná vešlo. Kdyby jsme koupili to tady. Ale to spíš dáme někam jinam asi. Tohle je poměrně dost na kraji. Já se podívám na cenu těch pozemků. Jako třeba tohle mega drahý, ty krása. Nevím, jestli nebudeme muset něco půjčit. Podívej se do menu, co vše se může prodávat. Ty krása. Tak to bude mega věcí. Ty vole. Tady třeba zlat. Počkej, něco z toho by mělo být i zlato. Tohle je zlato. 87 tisíc v bance. No to jsem zvědavej teda. To jako můžem asi těžit tady. Tady lom. Tady úplně nevidím nic z toho. Ty vole, tady toho je víc ještě. Gold separátor. Soil, water, fuel. A produkty je zlato a stone. Wow. To pak určitě taky budeme dělat, ale na to budou ty věci drahý. I sice to pak bude vydělávat mega hodně, ale prvně začneme asi něčím jiným. Ale dívejte se na to, to vypadá mega dobře. No, my si teda koupíme nějaký pozemek na to. Myslím si, že tak nějak nejlepší asi koupit ten základní, tenhle ten. Ten stojí teda 350 tisíc, což je docela dost. Nemůžeme koupit město? Můžeme koupit město. Koupíme si město, budeme starosta, ale to město vypadá taky teda mega dobře. Lol, tady ta socha. To město vypadá fakt dobře. Vypadá to hodně dobře. No, nebudem kupovat asi vesnici, to úplně ne. Já si říkám, že by někde mohlo být třeba nějaký jako pozemek menší, který by nám stačil, abychom nekupovali, tak co prodat ten les a koupit ten druhý, vykácet tu louku a dát si tam farmu tam zatím. To by šlo jako. Tady třeba je taky docela takový menší pozemek, kde by šlo něco taky provádět, když tak. Protože jako já bych si koupil tenhle pozemek, ale je to fakt mega, mega velký, takže to bych asi zatím spíš nekupoval ještě. Obchod si nemůžeme koupit, škoda. Jo, v obchodě by měl být od základu. Lol, tady je vystavený traktor, to asi s tím nejde nic dělat. Ne, to je statický. Ale tady by měl být vysokozdvižný vozík. Tenhle asi to není. Někde by tady měl být vysokozdvižný vozík, který jako máme tady nechat prý. To je jakože to vlastní prostě obchod. Teda jestli to nebylo někde jinde v obchodě. Jo, tady je tenhle vysokozdvižný vozík. Ten je tady schovaný. A ten s tím můžeme jezdit normálně v rámci toho obchodu prostě. A můžeme si tadyhle nakládat palety a věci, co bychom si tady kupovali, abychom prostě nemuseli sem dojíždět vysokozdvižným vozíkem. Prostě se tady můžeme půjčit jenom na to naložení. Tak. Docela asi dobrá varianta s tím, že koupit radši tenhle pozemek místo tohodle. Já ho zatím prodám. Nebo víte co, zatím koupíme oba. A když by byly potřeba peníze, tak tohle prodáme. To bude mít jako takový pojištění. Jako takovou pojistku. Ukaž mi se, jsou tam slovenská jména. Jo, to jsem tam taky četl předtím. Když dáme tady mise, tak tady jsou prostě slovenský jména normálně. To je hodně cool. No. Tadyhle máme docela prostor dost velký. Či co je tady to? Jo, to je, že můžeme ovládat ten jeřáb. Takže myslím si, že tady bychom mohli využít tu louku a neříkám, že vyloženě postavit tu továrnu, to ještě uvidíme, ale asi teďka nebudeme nic dalšího zatím, protože stejně potřebujeme ty palety, tak zatím nebudeme nic dalšího stavět. A zatím prostě uděláme ty palety. Tím bychom začali. Pak bychom se zaměřili postupně na ty další věci, prostě stejně to musíme dělat všechno postupně, takže bych začal s tímhle, s těma paletama. Tím pádem s tím souvisí, že musíme na to koupit techniku, ale rozhodně nebudeme kupovat nějaký asi drahý ty harvestory, nebo nevím, jestli to je úplně chytrý nápad, jakože ono je to fakt drahý a my budeme potřebovat kupovat spoustu věcí. Takže ačkoliv bych to koupil rád, tak kupovat si ty vole za 440, jako mohli bychom třeba ten základní, jo, ale to jsou fakt drahý ty věci. Takže leda to dělat ručně, no. Nebo ručně, jakože víte, jak to myslím. Kolo si koupíme za 4 kila. Ale stojí to 4 kila, já si koupím kolo a jede to až 120, WTF. Já si ho koupím ze srandy, stojí to jenom 4 kila. Yes, můžeme jezdit na kole. Proč tam psal, že to jede až 120? To vůbec není pravda, ty mal. I do OMSI je kolo, ty kras. Nemá taky křivý kola? Zapni tempomat. Ty vole, to se bojím celkem. Dobrý. Nejede to tolik. Ale to je mega. Nakládací dvůr tam. Co to? OK, to jsem neměl dělat. Jsem převrátil kolo, ne? Škoda. No tak nic. Ale je to cool, že takový bot je vytvořený. Tak. Dobrý, to si tady nechám.
Vydej vnitřní pole, počkej, tak to zkusíme. Lol. Ok, hele, dobrý, já hlavně teďka musíme koupit teda něco jakože smysluplného. Takže, co byste koupili na tu těžbu dřeva, jako... Můžeme to dělat velice profesionálně, jako je to blízko, takže my to teoreticky můžeme... Já v každém případě koupím motorovou pilu, hele. To v každém případě musíme. Tak. A teďka... Jelikož potřebujeme semka dostat dřevo, až tam máme na to, že můžeš označovat stromy spray například, čo třeba dát dole, protože ty spray si můžeš koupit v obchodě a je tam speciální kategorie s náhledem tý stromy sprayu. Jo, to jsem si sem dával, vím, že jsem to chtěl dát i do mulťáku, tam to nefungovalo. Každopádně, tohle je hodně cool. Takhle, ok, dám si tohleto. To je prostě spray takhle. A já můžu semka takhle prostě nasprejovat, což je hodně cool, prostě takhle křížek, takže ten strom je na pokácení. To je hodně cool, doufám teda, že jde pokácet, jo. A teď zjistí úplně, že to nejde teda pokácet. Proč se nedá kliknout? Jo, počkej, já jsem blbej cetrl, jsem blbej dobrý, v pohodě, cetrl vlastně. Tak, já pokácím tenhle strom, hele. Wait, já dám. Pak si koupíme nějaký vozidla na to, já zatím pokácem první strom prostě tady jen tak. Tak. A máme tam dřevo, dobrý. OK. Super, dřevo máme, to je v pohodě. OK. No a... Ještě na to teda je potřeba, já mám taky pocit, že na ty desky jsou potřeba palety a tím pádem jako ehem nevadí. Tak ty palety můžeme dokoupit, no. Pokud jsem to pochopil dobře teda, tak tady můžeme dokoupit ty palety. Ale... Já dám automaticky, to tam zapnu a uvidíme, co se stane. Jo, počkej, takhle, počkej. Jo, ono je to, se to dá zvlášť takhle. Takže tohle to je stav zakázán, počkej. Jo, takhle to můžeme kupovat. Jo, jasně, takhle můžeme kupovat. Aha, jasně, už to chápu. Takže tohle to nic, ale my dáme tady, můžeme koupit palety rovnou. Takže já koupím prostě... Jo, nula, počkej, přidat. Jo, jasně, přidat. Hej, přidat. Já bych osobně koupil pilu a traktor stažený zařízení na stromě a odstal bych to ručně. To asi uděláme, no. Já jsem to chtěl tady koupit, proč to nejde? Dej kve. To je maximum. Aha, a já jsem dával... A já můžu takhle... Čekaj, já dám prostě maximum a koupíme to za 4200. OK, nevím, proč to nejde postupně, ale dobrý. Tak já jsem koupil zatím palety první prostě a teďka by to čistě teoreticky mělo začít, protože tam už je všechno, takže já to můžu už spustit. A už se tady dělaj. Ty vole, to je docela pěkná ta animace tady. Tak a my tady postupně takhle... Je to opravdu podobně jak v Čmělákově. A měli bychom zřejmě... Tady bude štěpka asi, jasně. Tady jsou zásoby palet, co jsme nakoupili. A tady už máme desky asi, nebo nevím, jestli už to jsou jako desky, co tady... To je možná statický objekt, teď nevím, ale... Ne, ty se objevují tady vlastně, jo, ty se objevují tady vlastně a to se bude posouvat asi teda. Nebo počkej, co to melu, ty vole. Já teď nevím, teď jsem lehce zmaten. Každopádně ono to asi bude chvilku trvat, než se to vyrobí. Pak se to tady prostě objeví. Asi. Tady je další kolo, ale s ním vlastně jezdit nemůžu, nebo vůbec stejně jako to, co jsme si koupili. Zvuk té pily je úplně rovnako jako v Tmelákově 18, jako jo, no. Třeba tam taky uslyšíme ty keci nějaký. Pozadí. No dobrý. Hádám, že to třeba bude poměrně rychle ubývat. Já pokácím rovnou další strom, nevím, jestli to úplně vyjde, ale... Zkusíme to, já si ho preventivně označím, jakože radši. Tak. Tyhle, to je jak zvuk, jak se San Andreaska. To vyjde. Já už mám na Farmxator 19 nahráno 17 hodin, škoda, že ty nemáš hru na Steam a nevíš, kolik máš hodin. To bohužel nevidím, no. Tyhle, teď to spadlo blbě. Já to můžu teoreticky... To jsem nechtěl, ty vole, what the fuck. Tak. Já to ořežu jenom trošku. Malinko, to je docela malý strom, takže...
zatím to nějak uříznu. Tak. Tohle bych se mohl skrýt teoreticky. Nevím, ale proč pořád mačkám tohle, ty vole. Tak. Jest, to se tam vejde. Tak to tam můžu takhle to hodit. Ještě kousek. Tak. Jo, už tam bylo trošku předtím. Ha, cool. 10 tisíc. No, to tam bude muset plně trošku víc, jako. Já bych si na tom mohl koupit nějakou techniku, jako. Každopádně, já pak zrychlím nějak čas a uvidíme. Označíme si strom, to je nutnost, samozřejmě. Vejte, já to dám na druhou stranu takhle, počkej. To je úplně k ničemu takhle, ale jo, to projde určitě. Teď ta určitě sklouzne podle představ. Dobře, tak ne. Tak nevadí. Ořežem všechny větvičky. Ať tam zbytečně nepřekážej. Tak. A postupně to odnosíme. To dám třeba na. No to je docela lehký, tyhle ty stromy, které jsou tak velký stromy, tak to stačí takhle. Tak. OK, tak to jsem trošku zase přepálil. To tak vypadá. Super. To je dobrý, jak tam zůstane ten křížek normálně na tom takhle. OK, tak to budu se ještě rozdělat. Počkej, ty vole, jo, my to máme tady řízlý, tak já to říznu tady. No, je třeba tady, to možná zmizí ta špička, nezmizí, dobrý. To ještě je v pohodě. Tak, první dřevo tam prostě nanosíme ručně, to hezky hodíme na rameno. To je cool, my tady těžíme dřevo, ještě nemáme ani žádný stroj. To je pořád moc těžký. No tak dobře no. Tak dobře no. Co je? Proč nemůžu vzít motorovou pilu teďka? To netuším. Co se stalo? Já nemůžu prostě vzít žádný stroj. Teda nic nemůžu vzít do ruky. Mačkám číslíčka a nic. WTF? Nechci, hej, to je nefér. Už to vypadá v pohodě. OK, já nebudu kupovat ten spray. To nepotřebujeme. Třeba to dělalo ono, nebo nevím, co to udělalo, ale... Ale sami jste psali, že máte ještě víc modů, než tam mám já, takže já si myslím, že to není zas tak moc modů. A hlavně jako ono, tam sice ty mody jsou, ale jako... Třeba mod, jako já jsem tady hlavně dal hodně modů, co se týká jako těch umístitelných budov a to přece nepokazí mod na motorovou pilu, jako. Jak hodnotíš mapu? Hele, zatím se mi fakt hodně líbí, zatím se mi fakt hodně líbí. To by, podle mě to může dělat maximálně tak ten mod na pohled ze třetí osoby. Tak. To je takový mod, který by to teoreticky mohl udělat, anebo ten mod na ten spray. Jiný z těch modů by to moc dělat neměl. Cool. Když už to rozběhne hru, tak až když to umístíš na mapu, to jo, no teďka to tam je jenom přidaný a ještě jsem tam jako, zatím jsme tam použili vlastně jenom, vlastně nic jsme tam nekupovali, ani maximálně ty spray, no. Tak, tady pokácíme další strom. Tyba, tak to nedopadlo úplně, jak jsem, já nekupuju, nebo zase celý strom, to je divný. Asi by bylo dobrý koupit nějakou první techniku. Možná bych koupil nějaký teleskopický manipulátor nebo něco takového, buď anebo traktor s čelním nakladačem, ale spíš asi teleskopický manipulátor, na tohle bude asi nejlepší, si myslím. To bude asi lepší. No tak, ještě kousek, dobrý. Až ten les vyplníš, budeš potřebovat se strom na strom, no tak to bude to ještě hodně dlouho. Tyhle, tohle nemůžu vzít, nemůžu to rozřezat, asi ne. Škoda. Tyhle, kde jsem nechal ten strom? Jo, tady ještě. Tady máme kus ještě. Tak. Tady ale máme hodně stromů, jako, takže to nějak, nám na nějakou dobu určitě vystačí. Si myslím. No. Tak, uvidíme. A je. Čekej, já to tady trošku ještě říznu a ono to bude v klidu. Čekej, já bych potřeboval. Jsem chtěl uříznout víc ten pařez, ale to se nám asi nepovede úplně. Tyhle, to jsem nechtěl přesně tohle. Tak, já si vždycky mačkám to C-čko na ten třetí pohled, místo toho, abych dal ten. Dobrý, tak já to říznu takhle, já to projde. OK, tak jo, to dopadlo přesně opačně, no to nevadí.
Já si to nejdřív nařežu. Spadne vždycky doleva podle směru řezu, tak se to tak vždy zaplánu. No, ono to... Já jsem to dal asi moc sešikmeně. Když to dám takhle, tak to možná... Tak to možná projde dobře. Yes. Cool. Takhle je to lepší. Teď to tam přes to křoví nevidím sice, ale... Debilní křoví, počkej. Tady to někde... Já to nechci takhle vysoko. Tak to dáme takhle. To určitě projde. Podle mě už budeš mít doživotní zásobu palet jak v Čmelákově. Si dal dopil jeden ten malý vlek plný klad a mal si jich skoro do konce série. Jo, tak to je věc druhá. Počkej, já to tady ještě trošku kuchnu. Tyba, co jsem to uříz teďka. Tam ten keř mi to trošku blokuje. Já to uříznu takhle a ten zbytek tam odnesu pak. To bude úplně v pohodě. Jo, pozor, teď se to zajímavě rozjelo. OK, i to je možnost. Ale počkej, třeba se tam dokutálí. Aspoň trošku. Já mu uřežu větve, aby se líp kutálela. To je fakt nejlepší řezání větví. Moje ten stan byl poměrně velký, tenhle stan. Nemáš přístup k pozemku, vtf. To hádám asi neunesem. Mám takový pocit, to bychom byli jiný machři. OK, tohle je fakt velký stan, takže to bude... ...vážit fakt dost. Že to má tlustší ty kmeny. Kolik toho tam máme? 22 350, to jde, ale ono to... Pořád to je, bude tak 2% podle mě možná. No. Ještě kousek. Tak. Naházím to tam. Ty, proč pořád? Já si snad vodem dám ten mod na ten pole ze třetí osoby. Já to vždycky pořád mačkám totiž. Proč kupovat stroje? Budu, hele. Už za chvilinku budeme potřebovat teleskopický manipulátor. Ten stopro bude potřeba. Abychom tam dostali ty palety nějak. Tak, to nějak typuju. Tady už možná je to tenší, tak tady už to možná půjde po větších. Jde to vzít tohle? Jde to vzít, cool. Tak tady už to jde po větších. Tak tady to je uřízneme takhle. Jako i ten harvester si pak jednou koupíme, ale... Na ty stromky okolo, tak to stačí, pak až budou ty... Tak to stačí takhle, až bude potom jako určitě... To tady víc vytěžený v okolí, tak pak se nám to bude i víc hodit. Teďka by to bylo i poměrně zbytečný a ten stroj je fakt docela drahý, takže... To bude lepší vzít takhle. Akorát s tím teďka bude trošku nošení, ale... Tím, jak je to kousíček, tak to není tak hrozný. Překládat to třeba někam do něčeho, tak by nemělo moc smysl. Aspoň tady budeme mít potom okolo manipulační prostor v pohodě. To se taky bude určitě hodit. Třeba tam je to nějaký... Počkej, co? Proč tam to nejde vzít? Neříkejte, že to je třeba mimo náš pozemek, počkej. Ty bude, to je mimo pozemek? Čím teda já nemůžu vzít tohle dřevo, protože to je mimo pozemek. No tak až budeme mít nějaký vozidla, tak to posuneme na náš pozemek a pak to půjde vzít. Možná. Ale tohle dřevo prostě nejde vzít, protože je to mimo náš pozemek. To je cool. Aha, počkej, pozor. To není kvůli tomu, ono se to zase seklo. Ono se to seklo zase, že tam nemůžu zase dávat motorovou pilu ani vyskákat a brát věci. Já odeberu ten mod na ten pohled ze třetí osoby, stejně mě to tam akorát štve momentálně. Třeba to bylo tím. Nevím přesně, ale jakože... Tak, teď už tady ten mod není, tak... Už žádný problémy nebudou. Teď to půjde hádám vzít, ono to nebylo asi tím, že to je mimo pozemek, že jo? Jo, teď to normálně úplně v pohodě vzít. Tak to vůbec tím nesouvisilo, já jsem se už lekl. To by vlastně takhle ani nemělo fungovat, že jo? Teď to přece jde brát i normálně, když to je mimo váš pozemek úplně v klidu. Dokonce můžete prodávat i cizí dřevo, když už je to pokácený. Tak, tam nadohážu zbytek toho dřeva a pak... Si myslím, že už nějaká zásobička trošku bude. Na nějakou chvilku to vystačí a budeme moct dělat další věci. Když prodávat desky, respektive jednu paletu desek na palety a druhou paletu na prodej. Tak to je jednu paletu desek na palety a druhou na prodej, jo. No, ok. To uvidíme. Jak nám to tam bude vycházet. Tak. Super. 22 tisíc, jo, to je dobrý. To je cool, jak se to tady řeže. Tak,
Je to super, jak tady vlastně mám tenhle mod, tak tady je vidět, kolik procent tam je na té paletě už. Je tam vidět, že to je 9000 litrů neboli 90%. Na ten převoz tohohle, tak by to chtělo. Já fakt zvažuju teleskopický manipulátor koupit na tohle. Nějaký pořádný. Klidně ten klas, ten jsem ještě neskoušel. A nebo tohle, to má 105 kW. Na druhou stranu. Když se na traktor můžeme dát dozadu závaží, ale tohle to si myslím, že by to mohlo snad zvládnout. Jako stojí to zase docela dost. Na druhou stranu takhle, stojí to docela dost a je to jenom jako na... A traktor budeme stejně potřebovat, jako určitě hádám. Když to vezmeme takhle, no. Ten traktor je univerzálnější. A nebo, to, nebo tohle. To je zase levnější. Jako traktor bychom stejně museli koupit nějaký trošku jako lepší. Asi by nestačilo koupit úplně nějaký basic, jako protože my to máme střední traktory. Ještě třeba máme tady různý zetory, že jo, ale to se obávám, že by úplně nestačilo výkonem na to. Nebo jako nevím, ale myslím si to aspoň. Jako mohli bychom koupit třeba i Forteru, ty vole, 188 tisíc, tadle ta Fortera. Počkej, ty vole, to je z dvou různých modů, ne, ta stejná Fortera. No jasně. Ne, počkej. 129 kW? Ne, tak není stejná, ok. Ale jsou to dva různý módy, každopádně. A tadle ta má čelní nakláč, a tadle ta nemá. Tenhle je lepší. To by šlo, to si myslím, že by docela stačilo na to. Co koupit tu Forteru? Porovnej si ten traktor, který si chceš koupit, a to manipulátora, uvidíš, co se vyplatí víc. No, jako... Ten traktor zase prostě můžeme potom použít i na víc věcí, takže to by se asi hodilo víc, no. Já jsem si říkal, že s tím teleskopickým manipulátorem by se to líp nenakládalo, ale... Asi bych klidně vzal, asi tohle, no. Připojený krystal vyšel taky. Oj, počkej, tady píšu, že sice může, ale není to tady nikde. Leda, že už by to mělo od základu. Ale nevypadá to tak. To tak úplně nevypadá, no. Ta Fortera je good. 108 kW za 109 tisíc. Co tady je za 109 tisíc ještě? No, je to podobná cena jako tyhle ty casey třeba, ale... Ale vezmem Zetora prostě, to bude dobrý. Hlavně už bude, hlavně ať už něco koupím, okej. Necháme základ, upevňovač, necháme takhle, tak, no, to bude dobrý. Barvu dávku, hlavní barva, jak jako bílá, šedá, to tady není, ty vole. Dobrý, tak to necháme takhle. Počkej, není to vnitřek? Ne. Barva dávku. Necháme červenou. Tak, to je dobrý. Tak, koupíme. To nám bude zatím prostě muset stačit. Kdyby by byla i možnost koupit nějaký ještě výkonnější traktor jeden. Jestli nám 108 kW bude teď stačit. Jestli koupit nějaký ještě jako výkonnější. A ne, já myslím, že to bude dobrý. Ty velký traktory zase nemají čelní nakladače většinou. Takže bychom nemuseli koupit nejvýkonnější s čelním nakladačem, já nevím jaký. Ty na tom budou dost podobně. No, tenhle třeba, tenhle John Deere 6R-ko, no. Ale já vezmu, to bude stačit, ten stojí zase asi víc, 6R-ko. 200, ten stojí jednou tolik, to nám stačí, to nám stačí, to nám stačí prostě. Už dost dohadů. A prostě to koupím. Tak. Dobrý. Super. Takže berem. 110 tisíc. Dobrý. Beru, hele. Takže pozor. Náš první traktor, takhle jak je tady, jsou tady ty statický modely. Tyhle ta Scania je tam vzadu, ale to, to je taky tady statická. Každopádně máme první traktor. Náš slavnostně Zetor Forteru 150 HD. No. Myslím si, že to byla celkem v pohodě koupě. Že to byla docela dobrá varianta. Asi se nedá nic tady hádám otvírat nebo tak. Asi ne. Nevadí. A ještě samozřejmě ještě na to musíme koupit další věci, že jo. Takže čelní nakladáč. Já koupím ty, co se dají připnout na vlečku. Počkej, tohle do 90. Tak dáme ten větší, no tenhle už dáme ten větší. Yes, a můžeme si dát to do barvy hezky. Kterou z nich, dáme si tuhle červenou. Jo, ještě tak to přeměníme, kdyby se nám nehodila ta barvička. Tak. 8200. A...
teďka Palette Fork, jasně. Dáme nějaký červený. Který tady nějaká ještě další? No počkej, my jsme dávali kterou z těch barev, ty vole. Dáme tuhle, když nám dobře děláme. Tak. Teď úplně zjistím, jak to je ve jiný barvě. Už to úplně vidím. Na kmeny, to bychom taky mohli. Jak tomu koupím i asi nějaký vlek. Když už. Tak. Působí to jako stejná barva, tak snad dobrý. Vlastně zatím vyjedu ven. A nějaký vlek plochej k tomu dáme. Čekaj, já se podívám, jestli tady nejsou nějaký náhodou. Já mám chuť koupit nákladák z Kány, ale nevím, jestli to je úplně dobrý nápad, protože ono to není úplně zrovna levná záležitost. A nebo takhle nějaký vozík, ale to je spíš za osobák, no. Nebo tohle, no. Dobře, ale pro dnešní video z hry Farming Simulator 19 ze série Production to bude všechno. Já vám děkuju moc za sledování této série, za sledování tohoto videa. A pokud se vám tato série líbí, chcete další pokračování a další díly co nejdřív, tak určitě hoďte like na tohleto video, ať víme, že máte zájem o tato sérii. A samozřejmě čekněte i popisek videa, kde máte všechny možné důležité odkazy, protože tam máte odkaz na můj YouTube Real Life kanál, kde natáčím vlogy, nebo tam najdete můj Instagram, GameKeepers.cz, Instagram, samozřejmě Twitch, kde živě streamu a streamoval jsem tam i nahrávání z toho videa, takže doporučuji určitě sledovat Twitch, pokud tam ještě nejste. Hoďte si taky odběr nebo subscribe tady na kanál GameKeepers.cz, pokud tady ještě nemáte odběr, doporučuji si zapnout i oznámení pomocí zvonečku, abyste byli informováni o dalších videích. No a potom samozřejmě taky, pokud byste chtěli podpořit další tvorbu na tomhle kanále, tak můžete například pomocí YouTube členství, který můžete čeknout buď to odkazem v popisku tohohle videa. Máte tam odkaz prostě, kde máte potom různé možnosti toho předplatného a máte tam i za to různé výhody, takže se určitě můžete na tom. No a potom samozřejmě je možnost taky to nakliknout pomocí tlačítka přidat se, který je pod tady s tím videem, takže se určitě můžete podívat. Chtěl bych vám poděkovat zejména Janovi Mertlíkovi, protože to je člověk, který má diamantové členství na tomhle tom kanále, ale samozřejmě děkuji i moc vám všem, kteří jste si jakkoliv rozhodli podpořit tenhle ten kanál touhle tou formou. A samozřejmě, kdybyste chtěli, tak můžete čeknout i třeba náš merch na našem oficiálním e-shopu, který máte taky v popisku tohle toho videa. Dobře, já se s vámi loučím, uvidíme se zase někdy příště, mějte se a čau. Ciao.